Představte si, že procházíte lehce osvětlenou uličkou v Tokiu. Světla září slabě žlutým světlem. Ulička, kterou procházíte, je prázdná. Když v tom najednou zablikají světla a před vámi se objeví vysoká žena, kolem 180 cm, v šedé látkové masce. Prohlédne si vás od hlavy až k patě a zeptá se na jednoduchou otázku. Watashi kirei, jsem krásná. Ze slušnosti odpovíte ano a doufáte, že budete moct svobodně odejít. V tu chvíli si žena masku sundá a vám se naskytne pohled na její rozřezaná ústa, která připomínají děsivý úsměv, který vede od ucha k uchu. Kore demo. A co teď? Pokud znovu odpovíte ano, tak vám vaše ústa rozřízne tak, abyste mohli být krásní jako ona. Pokud při obou otázkách odpovíte ne, zabije vás. Kuchisake Onna, neboli žena s rozřezanými ústy, je japonská městská legenda. Jaký je její příběh? Jak se tady objevila? A dá se před ní ochránit? Na to se dnes společně podíváme. Kořeny této legendy sahají až do období Heian, tedy mezi 8. a 12. stoletím. Zde se začínají objevovat příběhy o pomstychtivých ženách a o přízracích, kterým se říká onryo. Onryo jsou duchové, v japonštině yurei, kteří jsou nemilosrdní. Věří se, že jejich posláním je věci kolem sebe ničit a hlavně se chtějí pomstit za svou násilnou smrt. Přesouváme se do období Edo, které bylo mezi lety 1603 a 1868. V této době se začaly objevovat první motivy o příbězích žen, které měly rozříznutá ústa, právě jako Kuchisake Onna. Příběhy se šířily verbálně mezi obyvateli, avšak byly spojovány s kitsune, což jsou v japonském folkloru mystické lišky s vícero ocasy. Ale o nich třeba někdy příště. Ve verzi z této doby byl mladý muž poslán svým zaměstnavatelem do Shinjuku, což je dnešní část Tokia, aby zde předal dopis a přinesl i následnou odpověď. Bylo již pozdě večer, když se z odpovědí vracel zpátky. Pršelo a jakmile muž vzhlédl, uviděl před sebou dívku, jež kráčela stejným směrem. S nabídkou pomoci dívku oslovil, aby jí nabídl deštník, o který se mohli po cestě podělit. Jakmile se na něho žena ohlédla, se zděšením vykřikl a upadl na zem. Žena měla ústa rozříznutá od ucha k uchu, v ústech špičáky a oči jí jiskřily. Když ji spatřil, okamžitě zestárl a rozpadl se. Další verze pochází z období Meiji, která vypráví o skutečné ženě Otsuju, jenž žila v prefektuře Shiga. Říká se, že chodívala každou noc za svým milencem, aby na sebe neupoutávala pozornost, nosila bílé oblečení, roztuchávala si své černé vlasy, v ústech držela mrkev a v ruce nosila srp. Právě Otsuju pravděpodobně inspirovala celkový vzhled Kuchisake Onna. Modernější verze pochází z netek dávné historie, a to konkrétně z roku 1979, kdy se rozšířila mezi studenty na základních školách. Příběh se šířil rychle a vyvolával paniku. Policisté kvůli němu hlídkovali v ulicích po zavíracích hodinách a děti se držely ve skupinkách, když šli domů. Nosívali u sebe tvrdé bonbony, které by měly Kuchisake Onnu zdržet. Dokonce zde byl i nahlášen případ, kdy se žena za Kuchisake převlékla a nosila po ulicích nůž. Policie jej následně zatkla. A teď k modernější verzi příběhu, nebo spíše verzím. První z nich říká, že Kuchisake Onna byla ženou samuraje. Byla posedlá svým vzhledem a neustále se ptala, zdali je krásná. Jejímu muži došla trpělivost a po již několikátém dotazu stejného znění jí rozřízl ústa, aby se jí znovu nemusela vyptávat. Druhá vypráví o tom, že byla milenkou samuraje, ale cítila se osamělá. Její milenec byl často pryč kvůli boji a proto si z nudy držela poměry s jinými muži po celém městě. Milenec se tuto skutečnost po návratu dozvěděl a za trest jí rozřízl ústa. Konec příběhu se shoduje v obou případech. Po smrti se vrátila v onryo formě a od těch dob straší nic netušící osamělé pocestné. Poslední verze vznikla kolem roku 2004, kdy se legenda dostala do Jižní Koreji. Zde se Kuchisake Onně říká červená maska. V této verzi žena nosí červenou chirurgickou masku a její tvář je zohyzněna po selhané plastické operaci. Jak v Japonsku, tak i zde se legenda rozšířila právě mezi studenty základních škol a i zde příběh vyvolal paniku podobného rázu. V jakých médiích se můžete s Kuchisake Onnou setkat? Můžete na ní narazit ve spoustě filmech, například Sensei, Kuchisake Onna desu, Carved, The Slit-Mouthed Woman, Carved 2, The Scissors Massacre. Dále v komiksech od DC a Marvelu. Objevuje se také jako záporná postava v manze Kuchisake Onna Dentes. Kuchisake dostala taktéž prostor ve videohrách, například World of Horror a Ghostwire Tokyo. A jako poslední nás čeká otázka, jak se vlastně před Kuchisake Onnou bránit.
Jsou 3 možnosti, které se ve folkloru uchovávají. První jsou již zmíněné bonbony. Ty by měly Kuchisake Onu zdržet, zatímco je bude pojídat. Druhou možností jsou náhodné otázky, případně označit její vzhled za průměrný. Kuchisake bude přemýšlet, co tím daný jedinec vlastně myslel. A tak trochu nepochopí, co znamená průměrný vzhled. Poslední možností je na otázku neodpovídat a omluvit se s tím, že máte schůzku. Někdo na vás čeká, nebo nestíháte. Kuchisake se vám omluví za vyrušení a půjde si po svém. Takže až někdy půjdete nočním Tokiem či jiným městem a budete procházet uličkou, ve které světla sotva svítí, nezapomeňte u sebe nosit bonbony, nebo se nebojte lhát o tom, že nestíháte na vlak. Třeba vám to zachrání život.